Pro všechny motorkáře a fanoušky jízdy na těchto divokých strojích uspořádalo tišnovské Rockstar Café zajímavou akci. Tou byla beseda se zkušeným jezdcem a streetfighterem Pepou Sršněm, který přivezl do Tišnova také své hosty. Pepa Sršeň se motorkám věnuje už od dětství. Má zkušenosti jako jejich testovací jezdec a také je držitelem několika světových motorkářských rekordů zapsaných v Guinnessově knize. Především je ale instruktorem motoškoly na Masarykově okruhu v Brně a má i svou vlastní motoškolu, ve které své studenty učí, jak na motorkách správně a bezpečně jezdit. Lidi, kteří chodí z autoškol a jdou do normálního provozu, tak umí většinou se dobře naučí ty pravidla silničního provozu, dodržování rychlostí, ale ovládat tu motorku je tam nikdo neučí. Na této sobotní diskuzi se mohli návštěvníci dozvědět spoustu důležitých a praktických rad. Ty se týkaly především technického stavu motorky a jízdy jako takové, tedy kam se dívat, proč se tam dívat, kdy přidávat plyn nebo jak a čím brzdit. Všechny ty věci a ty rady a celý to povídání bude ze zkušenosti. Já to nemám vyčtělý a já to nemám z YouTube. Já to mám prostě vyzkoušený za ty léta, co jezdím, a strašně rád a ty zkušenosti teď předávám, protože vím, že to je správně, to správný směr, a ty motoškoly mě teď hrozně naplňují. Kromě Pepy Sršně do Tišnova přijeli i jeho další dva hosté. Těmi byli výborný závodník Ondra Ježek a motorkářská legenda František Crazy Frank Mrázek. Beseda trvala přes 3 hodiny a návštěvníci z ní odcházeli plní nových vědomostí. A Pepovi Sršňovi se snad alespoň v Tišnově povedlo trochu rozptýlit předsudek o motorkářích jakožto dobrovolných dárcích orgánů.